večer posluší, až to pekly palačinky, všichni je snědli. Ježek a myška jmenoval se Myška. Myška je kluk, Kušta je kluk, kluk je ježek, taky je králík. A už se neští každek, ani ne takhle sami, vyrostli takhle sami, a už ty sami plavali kamarádi, a taky i kyteček potkali zvířátko a už potkali. Toto bylo brklice, bytole malý děťátko a stancovalo. Oni byl smutný, jak tancuje, až tancuje domečky, hledali, až dohledali kamarádi, taky tak dohledal. A oni řekli, tady máš maminku, tady máš dítě maminku, až tady si maminku. Plavali zpátky, až do dírky plavali zpátky, Myška a ježek a králíček. Oni šli do vesmíra, oni letěli do raketě s krutečkem a už to je konec. A taky už jezdili do vesmíra, neviděli nic, přestali na tom, potkali něco a už to byl něco jiného, to byl nějaký kuláček, jmenoval se Hamáček, jmenoval se Umáček, povídali, oni povídali, vy jste zlí, a my nejsme si, my jsme silní, už můžeme bojet, Oni bojovali, plavali zpátky dolů. A to je konec. Děkujem. Vyfotila jsem je už? Už jsem tě vyfotila. Tak mi ukáž.